Hana Mašková, Czechoslovakia. Myslím, že tak s něčím spokojená, bylo to dobrý.
No nemusí ti vždycky všechno být na 100%. Ty to taky nevíš, ale ty si nevypadla. To všechno nejde tak. Ale výborný projev byl výborný, tak můžeš být spokojená. Teďka je hlavní akt. Co ti dají? Víkend. Já se musím narovnat, protože ty jsi značně větší. Takhle. Měl by si malý hatr. 5,8, 5,8, 5,8, 5,7, 5,7, 5,8. Danke. Fünf Komma neun, fünf Komma sieben, fünf Komma acht. Danke.